Get up. Tak. A budeme normálně zkrátka spolu, vyrazíme stejnou nohou na 8 dob a po 8 dobách první dvojice bránu. A ostatní prochází to bránou. Až projdou všichni, první dvojice se zase uchopí za ruce a pokračuje na konci toho průvodu. A já řeknu další brána a další brána se vytvoří. Takže můžeme. Hudba. Teď. Trošku na hlas. Tak, hezky. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Se dáme hvězd a zapřem hurá na kluky, jdem bránit vlajky čest. Zrzáme vlajka, hvězdnatá, na ní bílej kříž. Jsou naše slunce se zlatá a ty to holka víš. Zážou v nebě Texasu, tady bude.